hrady, tvrze a zámky. Definovat pohledem lidí, kteří žili v 15. století, jaký je rozdíl mezi hradem a tvrzí, či mezi hradem a zámkem, prakticky nelze, protože dobová kritéria byla subjektivní. Nikdo se ve středověku nezamýšlel nad tím, jaké znaky by jednotlivé typy staveb měly mít, aby si určité označení zasloužili. Dobová logika Nesobecňovala a netřídila jevy stejným způsobem, jakým to děláme dneska my. Lidé se dívali na svět svýma očima a poměřovali ho výhradně svou praxí. Existuje zažitý mýtus, že vysoká šlechta vlastnila hrady, zatímco rytíři a vladikové obývali tvrze. To je samozřejmě historicky naprosto mylné. Dělení na vyšší šlechtu, panstvo a nižší rytířský stav má svůj původ ve vývoji české středověké společnosti, ale politický smysl získalo až v době husické revoluce. Tehdy každý stav získal jasně definované postavení a práva při správě království. Je ovšem pravda, že již v průběhu 14. století se část vlivné šlechty začala vydělovat a sama se označovala za pány nebo panstvo. Své privilegované postavení odvozovala nejen z rozsahu rodového majetku, ale především z faktu, že ovládala významné zemské úřady a měla osobní vliv na panovníka. Rodů, které se označovaly jako panstvo, bylo v Čechách na počátku 15. století asi 90. Na Moravě byl jejich počet nižší, pohyboval se kolem dvaceti. Po roce 1400 se místo původního označení páni začaly nazývat urozenými pány. Závazné úřední pojmenování při jednání zemského soudu. Ještě na počátku 15. století byl rytířem každý šlechtic, který byl na rytíře pasovan a nikoli příslušník nižšího šlechtického stavu, jak se tento termín užíval po husitských válkách. Ani u jiných označení šlechtického stavu není obsah stejný před husitskou revolucí a po jejím skončení. Termín Zeman totiž ještě v polovině 14. století neznamenal nižší šlechtu. Ale nazývali se tak úplně všichni vlastníci svobodných statků zapsaných v zemských deskách, tedy i členové nejbohatších a nejvlivnějších rodů. Pro chudší příslušníky šlechtického stavu se do husitských válek používala různá označení, která se však prolínala a nebyla závazná. Často se v pramenech setkávám s pojmem Vladika. Tak se označoval chudší šlechtic, který nevlastnil opevněné sídlo ale jen dvorec, větší statek na venkově a živil se převážně zemědělstvím. Pro tento typ chudšího šlechtice se teprve na přelomu 14. a 15. století začalo užívat označení zeman. Mezi nižší šlechtu se počítali také manové a rovněž zbrojnoši, armigéry. Šlo o nemajetné šlechtice, kteří sloužili v družinách zámožnějších pánů. Nápravník byl nejnižším stupněm urozeného stavu. V obecném povědomí stál na hranici mezi šlechtou a poddanými. Odhaduje se, že v předhusických Čechách žili asi dva tisíce rodů nemajetné šlechty. Jak je z tohoto dělení zřejmé, mezi nižší šlechtice se počítali i ti urození, kteří nevlastnili opevněné sídlo, ať už se nazývalo hrad či tvrz v očích společnosti 15. století, tedy vladyka či zeman, nemusel nutně vlastnit tvrz. Přesto takoví lidé používali šlechtické přídomky, které bývaly totožné s vesnicí, v níž žili a kde stál jejich neopevněný selský dvorec. Proto nelze podle přídomku za jménem Jan Zelhoty tvrdit, že šlo o majitele opevněné tvrze. Současně neexistovala kritéria, která by v očích současníků odlišila hrad, hrádek a tvrz. V principu platilo, že se všechna opevněná sídla mohla označovat jako hrad. Současně se však pro menší z nich používala i řada jiných názvů: tvrz, sídlo, rytířské sídlo, dům, obydlí.